Den. Tak já začnu jenom rychlými komentáři na to, co tady teď proběhlo, a pak se pokusím o nějaký stručný, ucelený exkurs k té politice. Tak jednak bych hodně chtěl ocenit, že vznikne platforma pro plnění státní politiky životního prostředí jako příležitost diskutovat ten postup plnění. Tam v té prezentaci se pak dostanu k tomu, proč je to tak důležité. Myslím si, že je taky hodně dobré uvažovat o těch srozumitelných mezinárodních indikátorech typu environmentální stopa a sledování stavu veřejného mínění. Taky výborné věci a především chci pochválit tu politiku tak, jak je připravena za ucelenost, přehlednost a i grafickou podobu, protože tak, jak prošla tím vývojem historickým, tak v tuhle chvíli tedy vypadá jaksi jako výrazně lépe než ve svých počátcích, a což usnadňuje její prezentaci veřejnosti, politikům. Tak, a já se pokusím o nějaké sdílení prezentace, abych se měl čím řídit. Tak. Takže ty mé výhrady koncepčnější se budou týkat hlavně toho, aby státní politika životního prostředí byla politicky ambicioznější, což samozřejmě není výhrada vůči těm, kdo ji sepisujete, tvoříte, dáváte dohromady, ale spíš vůči těm politickým cílům za tou politikou nastaveným. A státní politika je jako klíčovou politikou státu. Řídí se podle ní spousta věcí a je sledována veřejností a médií, co už jiného než státní politika životního prostředí by mělo si shrnovat ty klíčové věci, které by lidé měli vědět o tom, jak se životní prostředí u nás chrání. Je to velmi důležité pro srozumitelnost politiky státu směrem k hospodářským rezortům a k dalším rezortním politikám, aby tam tahle srozumitelnost a konkrétnost vždycky byla. Státní politika by měla speciálně popisovat podrobně řešení v těch oblastech, kde je to problematické, kde to stát nějakým způsobem nezvládá. To samozřejmě je problém ve chvíli, kdy chceme ukázat, že ta politika je koncepční, tam spousta různých cílů, spousta trendů, tak vytahovat z toho zrovna ty, kde máme problém, je pochopitelně nepříjemné. Ale přinejmenším pro řešení těch věcí, přinejmenším v té oblasti lidí, kteří se pohybují v tom řešení, tak je potřeba tyhle věci vypichovat zvlášť a popisovat zvlášť, protože tam vždycky bude potřeba napřít největší úsilí a nejvíce tomu věnovat. My víme, že máme problém s limity v ovzduší, přestože je zrovna za předloňský rok, tuším, plníme, protože se otepluje, protože se míň topí, tak to prostě plníme, tak to samozřejmě neznamená, že je budeme plnit, když se zase ochladí. Ty trendy musí být s těmi opatřeními sladěny tak, abychom se jenom nezaradovali, že nám nějaký trend jde dobře a tak to o něm jaksi pozitivně nemluvili, ale abychom měli jistotu, že se to bude vyvíjet na základě nějakých konkrétních opatření takhle i dál. Těch věcí je daleko víc, nebudu tím zdržovat. My jsme k tomu návrhu státní politiky uplatnili nějaké výhrady, Společnost pro trvalý udržitelný život také, a také bude určitě Pavel Šremer komentovat. Shrnul bych to do takové věty, že je dobře, že ta státní politika srozumitelně nastavuje trendy, o kterých tu mluvil pan magister Merto. Je dobře, že jsou tam typová opatření. Je dobře, že jsou tam indikátory, i když ne úplně všude. Ale to všechno nestačí. Ta politika musí také stanovovat konkrétní cíle, protože, jak jsem říkal, tohle je ta politika, do které se politici dívají. Ne do těch jednotlivých
desítek jednotlivých konkrétních implementačních politik, ale sem se dívají. Tady hledají ty odpovědi na tu základní politiku směrem k jiným rezortům, ke státu, k vládě. A když jsme tedy navrhovali nějaké doplnění té politiky, tak jsme většinou se dozvěděli odpověď, že ty cíle a indikátory reflektují aktuálně platné redukční cíle a aktuálně platné cíle obecně. To je samozřejmě v pořádku. Problém je, že zase státní politika je to, ten dokument vládní, od kterého očekáváme nějaké změny. Že ten přinese ty nové cíle, nové ambice, ten to nějakým způsobem upraví. Doufám, že se do téhle pozice státní politika brzy dostane a že to tady budeme nacházet ty odpovědi. Podobně, když mluvíme o tom, že ta státní politika nastavuje jenom fenomén a trendy, tak si myslím, že je potřeba, aby stanovovala taky konkrétní cíle vedle těch trendů. Pak tu mám poznámku, která zase nerad bych, aby si ji brali osobně tvůrci toho dokumentu, protože zase směřuje k politice, ale jde o to, že pokud máme nějakou státní politiku, snažíme se ji veřejnosti prezentovat, snažíme se ji prezentovat politikům, snažíme se pro ní získat širokou podporu napříč společností, tak je velmi důležité, aby ty klíčové principy, na kterých se stát v té politice shodl, nějakým způsobem neporušoval. Zejména ne nějak flagrantně, což uvádím pár příkladů, bylo u té participace a vyřazení veřejnosti z účasti ve správních řízení, bylo to u vládního rozhodnutí o podpoře kanálu DOL, který nejenom, že není nákladově efektivním opatřením pro ochranu životního prostředí, ale je přesným opakem všech těchto slov a přesto její vláda podporuje, nebo to rozhodnutí uhelné komise, které zatím není rozhodnutím vlády, uvidíme, jak se tomu vláda postaví a které si ignoruje tu realitu vývoje na energetickém trhu, který směřuje k odstavení uhelných zdrojů už někde kolem roku 2030 a tvrdošíjně trvá na tom, že se to určitě nestane a stane se to o 10 let později, až si postavíme nějaký jaderný reaktor. Takže tyhle ty klíčové principy by měla ta vláda nějakým způsobem ctít, měla by dokázat vysvětlit, že její kroky nesměřují proti nim, protože jinak podkopává celou tu státní politiku, veškeré vlastně její další užitečné cíle. Tak, to bylo stručně všechno. A ostatní, když tak až v debatě. Děkuju za pozornost. Děkuju. Já se zeptám, jestli teď někdo chce z těch předchozích panelistů konkrétně reagovat vysloveně na Dana Vondrouše. Já bych měl jenom droboučkou poznámku k tomu konkrétní, nekonkrétní opatření, protože my jsme tuhle tu diskuzi hodně vedli. I vlastně v tom střednědobém vyhodnocení, jo, Dan má, ne, pardon, já mám vedle puštěnou ještě YouTube a tam je to spožděný asi o půl minuty, tak se zdálo, že Dan mluví a on už je tady vypnutý, pardon. My jsme o tomhle tom vedli diskuzi vlastně pak jsme se rozhodli, že důležitější je ta hierarchická jakoby čistota. Když bychom to udělali tak, jak navrhuješ, to znamená, že by některé oblasti byly rozpracované v podstatě až na úroveň, řekněme, nějakého prováděcího předpisu nebo na úroveň prostě, řekněme, nějaký dílčí sektorový strategie typu prostě koncepce sucho, tak vlastně bude kritika z přesně z opačné strany, že ta strategie je nekonzistentní, že jsou tam všeobjímající cíle na jedné straně a pak velmi detailní výčet opatření na druhé straně. Takže já myslím, že ta strategie, kterou ministerstvo zvolilo, vlastně se snaží reflektovat, spíš zachovávat tu hierarchickou čistotu, to znamená, je tady státní politika jako vrcholový dokument, který vytyčuje trendy nebo vývojové
vývojové trendy v daných oblastech a pak jsou tady vlastně ty dílčí dokumenty, který musí být harmonizovaný se státní politikou, ale zároveň jakoby ta státní politika nejde do té úrovně detailů, jak jsi říkal. Jo, ale asi si dovedu představit, že ten dokument existuje i v té verzi, jak naznačuješ, jenom prostě si myslím, že by to vyžadovalo mnohem hlubší změny v tom systému těch strategických dokumentů, jak máme teďkon. Jo, protože vlastně tím by ten dokument suploval třeba právě ty dílčí strategie, které máme na sucho, na emisní zátěž, na kvalitu vody a tak dále. Jo, takže je to asi jako rozdílný přístup a zase ten dokument sice změní hromadu věcí, ale není takhle revoluční, že by překopával celý ten systém. A když tak, možná Anička je lepší osoba, která k tomuhle tomu může říct svoje. Já děkuji Mirkovi, já na něj navážu. Ano, my jsme přistoupili k tomu, že materiál bude opravdu na úrovni politiky, toho nejvyššího strategického materiálu, který nám hierarchie strategických materiálů nabízí. A posunuli jsme se od té minulé verze, kde některé oblasti byly opravdu velmi specificky rozpracovány do velmi specifických úkolů, do toho vlastně průřezového a rámcového materiálu. Co se týká ambicioznosti materiálu, stavíme a pracujeme na konsenzu, jak vlastně ministerstev, tak i snahy diskuze se všemi nerezortními partnery. Jak jsem říkala, ta situace se mění, zejména i na té evropské úrovni. Specificky jsem tady zmiňovala cíle v oblasti změny klimatu, ale také vlastně v oblasti ochrany přírody, biodiverzity, kde vlastně v tuto chvíli se cíle projednávají. A i z toho důvodu, tak jak jsou zde vlastně vytýčeny trendy, a tak jak jsem již říkala, že vlastně ta indikátorová sada je v úzovkách otevřená, co se týká některých cílových hodnot, tak není uzavřená tím, že bychom zde ty cílové hodnoty pak, když Česká republika k ním přistoupí a přijme je, tak zde budou samozřejmě dosazeny. To se týká například 10% podílu území, který není zemědělské půdní plochy, které není využíváno pro specificky pro zemědělství například. Takže i z tohoto důvodu je ta politika a indikátory i cíle formulovány tak, jak jsou formulovány. Co se týká principů, myslím si, že státní politika zachycuje velmi důležité principy. Některé, co se týká vlastně systémového přístupu a inovací, byly i doplněny. Určitě s vámi souhlasím, že je velmi nutné je dodržovat, jak v našem rezortu, tak i na ostatních rezortech a v přístupu státní správy. Takže i proto je to velmi důležitá součást státní politiky, která musí zůstat zachována a musí být respektována. To, co hodnotím v rámci celého procesu, když hodnotím vlastně minulý dokument státní politiky životního prostředí a jeho schvalování, je, že opravdu zde není žádná časová mezera v rámci jeho přijetí. Že opravdu jeden materiál skončil a nyní máme formulovaný materiál s tou vizí a koridorem na dalších 10 let, kam se budeme ubírat. Při minulé státní politice se bohužel stalo, že zde byla prodleva 2 roky. Tudíž já hodnotím pozitivně, že zde nemáme žádnou časovou prodlevu. I z toho důvodu v rámci připomínkového řízení jsme vysvětlovali, když někteří kolegové navrhovali, abychom odsunuli ten materiál, abychom ještě vyčkali například do konce příštího roku, aby jsme zde specifikovali ty jednotlivé cíle, vyčkali, jak se bude vlastně i situace ubírat na evropské úrovni, tak z mého pohledu je velmi důležité, že ten nástupnický dokument bude přijatý včas, že ho budeme mít přijatý a že bude platný na dalších 10 let, tudíž nám poskytuje jistotu těch trendů, kam se chceme ubírat na dalších 10 let, ačkoliv samozřejmě by bylo vhodné ho mít co nejprecizněji specifikovaný, včetně cílových hodnot u všech indikátorů, ale ne u všech to bylo možné.